této části uvidíte. Radši si neděláme toasty. Tohle není výcvik pro psy, tohle je psychologie pro psy. Nedovolil, abych ho zvedla, ani se ho dotkla. Nemůžete mu věřit. Tenhle pes má hodně problémů. Ne, Boomere, ne. Ten pes je v 99% neposlouchá. Boomere! Mým úkolem je pomoci lidem pochopit, co psi skutečně potřebují. Když je pes vyrovnaný, máte opravdového přítele. Mým snem je podělit se zbytkem světa o znalosti, se kterými jsem se narodil. To, co dělám, miluji. Znalec psí duše. Ruby jsme si pořídili před 2 lety. Je to vyžla a vyžly nejsou běžné plemeno. Ruby jsme si přivezli, když jí bylo 8 týdnů. Vždycky je hravá, pořád si chce hrát a někdy chce jen tak sedět a nedělat nic. Mám rád, když nám Ruby sedí na klíně a je konečně v klidu. Ale Ruby je v klidu jen zřídka kdy. Od první minuty, co jsme Ruby přivezli domů, je to nekonečný teror. Pořád nás kousala nám šaty, trhala nám je. Zdá se, že Ruby děsí cizí lidé, voda nebo neživé předměty. Vždycky jsme ji fotili, když byla štěňátko. Koupil jsem si nový fotoaparát a když jsem ho vyndal, mohla se zbláznit. No tak, to je v pořádku, nikdo ti neublíží. Když přijdou cizí lidé, bojí se, štěká a snaží se utéct. Vidíte, jak se třese? Myslím, že ten pes v životě prožívá obrovský strach. Je to smutné. Ruby, miláčku, to nic, holka. Když popadne ponožku nebo jídlo, které si nesměla vzít, nebo třeba i když máš žvíkací kost, nemůžeme se k ní přiblížit. Vím, že to zní hrozně, ale občas si musím vzít židli, abych ji zahnala. Cesar Milan. Klienti požádali odborníka na psí chování Cesar Milana, aby jim pomohl pochopit kořeny Ruby na strachu a jak zvládnout její agresivitu. Ale nejprve potřebuje Cesar vidět, jak se jeho klienti k Ruby chovají. Můžete mi říct, s čím vlastně chcete, abych vám pomohl? Aby se méně bála jistých věcí, které se v jejím životě odehrávají. Bojí se nového fotoaparátu. Nemůžeme jí stříhat drápy. Nemůžu jí dát přípravek proti blechám na záda. Děsí se toho. A bojí se lidí a psů. Čehokoliv v životě. Bojí se jít na procházku. Na procházku sice jde, ale většinou má ocas mezi nohama. Takže je vyděšená. Ano. To je váš první pes? Ne, je to náš druhý pes. A ten první byl prostě úžasný. Skvělý, milý, láskyplný pes. Tak, jak mají vyžly být. Ona nás taky miluje, ale má svoje libůstky. Když se chová agresivně, co pak děláte? Podle situace. Když je to její žvíkací kost, je mi to jedno, protože jsme jí to dali a je to její věc, aby si s ní hrála. Ale když vezme dětem ponožky nebo něco, co by neměla, víte, ona krade věci. Záleží na tom, jak je to cenné. Není tady vůbec žádné vedení. To je chování, prostě si dělej, co chceš. Dobře, Ruby, dělej si, co chceš a když uděláš chybu, potrestáme tě. Ale moc trestů nebylo, hlavně tady bylo hlazení. Ať je to hračka na žvíkání, guma nebo tuška, je mi jedno, co má v tlamě. Pes to musí pustit, když mu řekne vůdce smečky, aby to nechal. Ale vy ji omlouváte její chování. Neměla bych se dotýkat žvíkací kosti, protože ona ji žvíká. Ne. Měli byste mít autoritu, abyste šli a kdykoliv jí to vzali. Cokoliv, co od ní chcete. Tady není výmluva, protože tak podporujeme agresivitu. Tak podporujeme dominanci.
Já jí dovolím tu žvíkací kost, ale tohle ne. To je nedůslednost. Vaše strategie je nedůslednost. Musíte být důslední, protože máte psa, který by mohl někomu ublížit. Co děláte, když je agresivní nebo nejistá? Jdu k ní a říkám, Ruby, to je v pořádku, to nic není. To nic není. Vy vlastně chválíte, když je nejistá. Takže má ocas mezi nohama, dívá se na druhou stranu, nechce s námi mít nic společného, ale současně ji chválíte. Takže vlastně tu nejistotu povzbuzujete. Protože chválíte její nestabilní stav mysli. To dává smysl. Ano, dává. Ale děláte to pořád. Protože ji miluju. Nepochybuju. Láska v téhle rodině není problém. Jde tu o informace. Chováte se k tomu psovi tak, jak jste se chovali, když mu byly 2 měsíce, takže rozumově nikdy nedospěl. Když to uděláte člověku, tak nikdy nebude dospělý. Udržujete ho v jednom stavu mysli a dál se nedostane. Bohužel tohle nedovolí psovi, aby se jeho mozek rozvíjel normálním způsobem. Musí to být reálné. Je v pořádku, když bude váš miláček, ale vy musíte také vést, být vůdce smečky. Autoritativní postava a vše, co k tomu patří. Je to pro vás a je to pro ni. Vůdce smečky se nedělí o pamlsky nebo o jídlo. Nic proto nedělá. S nikým nedebatuje, prostě vyžaduje chování. Takže pokud tohle přestanete dělat, pokud jí přestanete litovat, poskytnete jejímu mozku a jejímu životu další možnosti. Skvělé je, že jste výborná matka a disciplína je součástí toho, že jste dobrý rodič. Chápou vás jako autoritativní postavu a milujícího člověka. Pokud dokážete tuhle rovnici u svých dětí, budete perfektní majitel psa. Tak pojď. Caesar chce časté používání vodítka jako prostředku kontroly nežádoucího chování. Zahajuje Rubinu převýchovu tak, že s ní jde přímo k televiznímu štábu. Teď se pohybujeme směrem ke kamerám. Normálně se kamera pohne směrem k ní, teď se ona pohybuje ke kameře. Tímto způsobem měníme její strategii. Teď ji nutíme v dobrém slova smyslu, aby se pohybovala dopředu. Žádné pochyby, půjdeš kupředu, čelíš svému strachu. Nutíte ji, aby byla při tomhle úkolu v klidu a submisivní. Nemůže z toho vycouvat. Můžete vzít tu kameru blíž, je to v pořádku? To je ono. To je ono. V téhle chvíli ten malý pohyb, to je mírná korekce. Může ustoupit, tohle je zdravá reakce. Je to velký nátlak na její mysl. Takhle se musí naučit s věcmi vypořádat. Ale vidíte, všechno to chování pochází od člověka, který drží vodítko. Já jsem zdrojem té energie. Má energie k ní přechází přes vodítko, musí se naučit čelit strachu. Larry přináší fotoaparát, který kdysi Ruby děsil. Můžeme i blesk? Ano, prosím, cokoliv. To je úžasné. Další krok. Caesar chce odstranit Rubino bránění věcí. Dáme jí trochu času. Teď je to její věc. Poznám to podle jejich uší a očí. Ano, už začíná, vidíte? Změnila se její řeč těla. Žádné napětí, dokud neprojeví agresivitu. Dnes byl kousací den. Dostala vás? Jen trošku. I když ho Ruby právě kousla, Caesar neustoupí a nedovolí Ruby, aby převzala kontrolu. Jde o to, že nesmíte ustoupit. Dobré je, že ona nechce opravdu kousnout, popadnout vás, přitáhnout si vás a roztrhat vás na kusy. Je to silné varování. Tohle je pro lovce typické. Loví, podívají se na vás a když jste moc blízko, útok. Když je tak agresivní, rozlobí mě to. Mám pocit, že ji musím dostat pod kontrolu. Tohle se mi líbí. Připravíme se ji tam odtud dostat. Jdeme na to. Jdeme na to.
Vidíte? Ty uši takhle dozadu, to je submisivita. Dáte jí to vy nebo já? Jste nervózní? Ne. Dobře. Tady zlato, chceš to? Jsem nadšená. Uvědomila jsem si, že jsem toho psa moc rozmazlovala. Chovala jsem se k ní jako k dítěti. Ale jsou tu ještě další fobie, s kterými se Ruby musí poprat. Nejprve její nepřirozený strach z vody. Jsou to vodní psy, lovečtí psy. To je další její fobie, není schopna jít do bazénu. Děti chtěly, aby s nimi chodila do bazénu, hlavně v létě. Očekával jsem větší výzvu, ale moc neodporovala, než vlezla do vody. Bylo to skoro okamžitě, bylo to krásné, protože tím je moje práce jen lehčí a její zážitek z toho je příjemnější. Takže nešlo o to, že by neuměla plavat. Evidentně plave skvěle. Od téhle chvíle ji budete do vody vodit a za chvíli už uvidíte běžlý skok. Skvělé. Výborně, Ruby. Ano. Skvělé. Ale Caesar musí Ruby pomoci překonat ještě jeden strach. Jakmile jsem měl pocit, že je Ruby dost unavená z plavání a skákání do vody, věděl jsem, že nadešel čas na stříhání drápů. Chyt mě za nohu, zlato. Požádal jsem svou ženu Iluzion, aby mi přišla pomoct ostříhat drápy. Až dodnes musela být Ruby sklidněna léky a s košíkem, aby se jí dali ostříhat drápky. To je ono, výborně, skvělé, Ruby. Jsem nadšená, tohle bude skvělé. Jen musíme být důslední a je to prostě záležitost zvyku. Dát jí ten řetízek každý večer a ráno. Tohle je začátek Rubyny převýchovy, aby se Ruby vrátila zpátky k normálu. Musíme to dodržovat, stát se vůdci smečky a pak to určitě bude fungovat. Zas jsme to zvládli. Ranovi je 8 let. Získali jsme ho, když bylo Alaně asi 14. Moje dcera měla v té době nějaké zdravotní potíže a chtěla jsem pro ní společníka. Někoho, o koho by se starala a kdo by byl s ní. Aby měla něco vysloveně svého. Rana byl moc roztomilé štěně, rád kousal pytlahve a ponožky, které jsme zauzlovali a házeli kolem. Je to hodný kluk, moc hodný. Nejlepší absolvent výcvikového kurzu, kam chodil s Alanou. Ale chování jejich milované Shelty se za posledních několik let bizarně změnilo. Ne, že bych si toho najednou jeden den všimla, prostě to tak nějak přerostlo v problém. Ranovo šílené chování převrátilo poklidný domov Karen a Alany vzhůru nohama. Rana začne šílet, když se zapne toustovač nebo mikrovlnná trouba. Toasty raději neděláme, dokonce ho vezmeme a zavřeme na dvorku, abychom si je mohli udělat. Ale poslední dobou slyší i to. Takže i když je venku a toustovač klapne, slyší to. Takže je snídaně prostě nesnesitelná. Rana má také problémy s telefonáty. Jsi na řadě. Zvedni telefon. Všichni kamarádi mi volají na mobil. Tak já to vezmu. Kdokoliv, kdo zvedne telefon, se musí zodpovídat Ranovi. Haló? Hej, moc ne. Počkejte, nech toho. Jo, otravuje mě. Minulý podzim mi volala Alana. Vystartoval po mně a kousnul mě.
prokousl mi nové kalhoty a zakousl se do nohy. Teď to nevypadá ani nic moc, ale tehdy, věřte tomu, to bylo bolestivé a nechci, aby to udělal znovu. Odborník na chování psů Cesar Millan souhlasil, že pomůže Karen a Alaně najít cestu z pekla bez toustu. Ahoj. Moc mě těší. Mě taky. Jak byl starý? Asi 4 měsíce. Byl trochu starší, bylo mu něco mezi 3 a 4 měsíci. Byl hodný. Byl opravdu hodný, ale myslím, že jsme u něj tak trochu povolili v disciplíně. Asi je to váš miláček. Znám spoustu lidí, co si myslí, že psi jsou jejich děti. Dobrá terapie pro lidi, ale musíme být féroví. Hlavně, když se u nich snažíme změnit určité chování. Jak je to se všemi problémy, když psi žijí s námi? Jedná se o nedostatek informací a to je začátek jejich nestability. Vaše matka ho hladí. Takže hladíte psa, který je neklidný. Tohle není dobrá chvíle na projev náklonnosti. Když se bojí, jsou nervózní, mají strach, jsou vždycky na okraji. Takže jakýkoliv typ zvuku spouští tuhle reakci. Takže tu máme psa, který ovládá domácnost. Rozhodně. Karen vysledovala původ Ranova problému do doby, kdy byla Alana před 4 roky na škole. Je to moje vina, protože ho rozmazluji. Dává mu to, co chce a kdy to chce. Takže protože ona odjela a pochopitelně byste zůstala sama, nadešel čas, aby se dítětem v domě stal on. Ano. Jen abychom si to ujasnili, protože z toho musíme vycházet. I když se všechno udělalo špatně, vždycky je tu prostor na nápravu. Trvá jim 10 vteřin, aby poznali, jakou pozici chcete v jejich životě zaujímat. 10 vteřin. Pokud na začátku projevujete náklonnost, vy budete v jejich závěsu, ale není pozdě. To je dobrá zpráva, musí se na tom ale pracovat. Musíme změnit vaše návyky. Kdykoliv, když nebudete souhlasit s chováním, můžete se postavit, zasáhnout a vyčkat, dokud se zvíře nepodřídí. Tak se na něj podíváme. Už se na něj těšíme. Tak běž, topinkovač. Jestli chce zaútočit. Takže to zajde takhle daleko? Chce zaútočit? Když to vyskočí ven. Spíš jako by chtěl útočit. Většinou se snaží štípnout a utéct. Dobře, musíme zastavit to utíkání pokaždé, když uteče, vyhraje. Dobře. Musíme mu dát vodítko, abychom ho mohli ovládnout, kdyby chtěl utíkat. S tím toustovačem se musí vypořádat a vy musíte použít vodítko, protože vám utíká. Nesmí mít na vybranou. Vy chcete, aby byl v submisivním stavu mysli. Žádný útěk, žádný boj, žádné vyhýbání. Můžu to s tím toustovačem zkusit? Jistě. Dovolíte? Prosím. V takové situaci, když nemáte vodítko, můžete k němu přijít a přinutit ho, aby se s tím srovnal. Protože my mu nebudeme ubližovat, jemu dáme lekci, že tohle není nic určeného k tomu, aby byl nervózní nebo se bál. Mám ruku takhle. Dotýkám se svalu.
Teď se moje ruka stává tlamou a špičky prstů jsou zuby. Takže ho v podstatě koušu, aniž bych mu fyzicky ublížil. Je to jenom, aby se uvolnil. Tohle není výcvik, tohle je psychologie pro psy. Napravujete tady nechtěné chování. Výcvik psa je sedni, lehni, zůstaň, pojď sem. Tady nám jde o vytvoření klidné a submisivní mysli. Když ho chytím a dotknu se ho, ten dotek vypadá takhle. Je to pevný dotek, ale nemá ublížit. Jen vás to má zastavit a uvolnit. Kdykoliv zvíře takhle skočí, je to proto, že je nervózní, ne proto, že by se bál. Tohle spouští nervózní reakce. Tak jen abyste věděli, tohle není záležitost strachu, je to nervozita a neklid. Navíc je ještě dominantní, není pod kontrolou. Kontrolu má on, takže blázní, protože on tu kontrolu mít nemá. Není tady moc co dělat, takže cokoliv, co se pohybuje, tomu budu věnovat pozornost. Takže celou dobu to vypadá takto. To je on. Protože je to ovčácký pes. Ano. Není to jen malý pes s vysokým stupněm energie. Jako ovčák se narodil s velkou dávkou energie. Se sízrovým vedením Karen použije vodítko, aby se pokusila zvládnout Ranovo chování v kuchyni. Tak do toho. Mám tam jít? Ano. Perfektní. Mám mu dát vodítko? Ano, protože psychologicky už toho uvádí do submisivity. Tahle pomůcka ji má zajistit. Cokoliv, co se hýbe kolem, nebude ovlivňovat stav jeho mysli. Oni zvládnou jen jednu věc najednou. Dobře. Co? Moc jednoduché? Jo. Když jsem slyšela ten toustovač a žádné štěkání, ohromilo mě to. Mám z toho radost. Neuvědomila jsem si, že z něj dělám neurotika. Budeme mít s tím mnohem víc práce než Rana. Chovala jsem se k němu jako k dítěti. Reaguje na mikrovlnku? Jo, to můžeme udělat. Potřebuje vědět, že velíme my a že znovu přebíráme kontrolu. A on už nás nebude vodit. Už mu to jde výborně. Jakmile se bude chovat správně, přijde náklonnost. Když jsou hodní, přijde pochvala. S tou mikrovlnkou se ti to povedlo, hochu. Budu muset pracovat na tom, abych zůstala v klidu, ale jsem ochotná se do toho pustit. Takže máte představu, jak to s vámi bude vypadat od zítra? Jsem pevně přesvědčený, že to zvládnou. Mají na to prostředky. Už to zažili, takže stačí jen se vrátit a ujistit se, že ten dům je jejich území. Je to váš dům, ne jeho. Dělíte se. A dělit se je dobré. Bumre. Bumre. Miluju psy a chtěla jsem namalovat každé psí plemeno v kostýmu. Podle mě psy vypadají v kostýmech roztomile. Boomer by mohl být jedině klaun. Má takovou osobnost a dělá hlouposti. Boomer je prostě přirozený klaun. 2,5 roku starý Chesapeake Bay Retriever Boomer vždycky hrál rodinného klauna. Ať už se zabýval míčky pod gaučem, nebo bláznivě plaval celé hodiny v bazénu. Jeho hravost byla to, čím původně upoutal svého majitele Jodyho Shermana. Vybral jsem si Boomera z vrhu, kde bylo 7 štěňat. Celý svůj život jsem miloval psy. Vždycky jsem měl aspoň jednoho psa a Boomer je zřejmě nejoblíbenější pes, kterého jsem kdy měl. Je prostě tak trochu cvok. Poslední dobou Boomerova bláznivost ale zasáhla Jodyho vztah s jeho přítelkyní Christy Tomovou.
Když jsem se seznámila s Jodym, už měl Boomera, takže Boomer patřil k němu. Bez přestání štěká, až dosáhne svého. Je jako malé dítě, které prostě nezavře pusu. Věnujte mi pozornost. Mám německou dogu, jmenuje se Bo. Když byl Bo ještě štěně, Boomer mu musel párkrát napráskat, aby mu ukázal, kdo je šéf, aby mu ukázal, kdo je v domě dominantní pes. Když mu nikdo nevěnuje pozornost, je Boomerova oblíbená zábava to, že vezme hračku a hodí nám ji pod stůl nebo tam, kde pracujeme, a pak na ní štěká. Tu hračku ani nemůžeme schovat, protože on jde tam, kam jsme ji dali, a štěká. Asi tak během 2 týdnů přišel na to, že si štěkáním získá pozornost. Do naší kanceláře jsou dveře a do obývacího pokoje taky. Necháváme dveře do obýváku otevřené, když jsme tady, aby si mohl vyběhnout ven. Vyběhne otevřenými dveřmi, jde k těm zavřeným a tam štěká. Prostě štěká, abychom ho pustili dovnitř. Když ho pustíme, tak to udělá znovu. Oběhne to ke druhým dveřím, štěká a štěká a štěká. Boomere, ne! Je to pes, kterého máte pořád před obličejem. Dá vám znát, že je tady a chce si hrát. Pro Boomera je čas na hraní neustále. Mám ráda dlouhé rukávy. Tak zničil 3 trička. Boomere! Budu potřebovat víc klučičích věcí. Judy a Christy zavolali odborníka na chování psů Caesara Milana, aby jim pomohl zachránit jejich vztah a zdravý rozum. Caesar Milan. Christy, moc mě těší. Jak vám můžu pomoct? U něj je největší problém štěkání. Jednu dobu jsme uvažovali o tom, že mu necháme odstranit hlasivky. Naši sousedé byli tím štěkotlem tak frustrovaní. Štěká ve 2, ve 4 ráno. Takže to je pro nás velmi nepříjemná situace. Cokoliv, co jste zkusili, měli jsme 2 cvičitele s velmi dobrým doporučením. Pár věcí nám řekli, ale s tím štěkáním nikdo nic nedokázal. Nefungovalo to, protože jste to přestali dělat? Když začal štěkat, tak jsme udělali korekci. Ale on štěkal i během toho, ty tresty na něj nezabírali. On moc rád mluví. Takže ve vaší mysli ho vnímáte jako člověka nebo jako psa? Je to chlupatý člověk. Je jako velmi zlobivé a náročné dítě. Ale vědomně nebo podvědomně se na něj snažíte použít lidskou psychologii, když byste měli používat psí. Když se pes dostane do takového stavu, nikdy ho nehlaďte, protože mu věnujete náklonnost, když je v nesprávném stavu mysli. Když pes moc vrtí ocasem a dělá všechny tyhle věci, tak to není šťastný, je to neklid, vzrušení. Když jsou šťastní, jsou v klidném submisivním stavu. Takže abych mohl psovi pomoct, musím zajistit, aby byl v tomto stavu mysli. Abych s ním mohl sdílet svou lásku. Když budu sdílet svou lásku ve chvíli, kdy je úplně mimo, potom tenhle stav neklidu jenom podporuju. Nikdy jsem neuměla být u svých psů dominantní, vždycky byli jako moje děti. Když máte submisivní typ psa, klidně ho můžete rozmazlovat, protože tím podporujete ten stav mysli. Ale u takového chlapíka to dělat nemůžete. Musíte se dostat do pozice trenéra, být coach, být autoritativní postava, ale vy jste si zvolila jenom tu mateřskou stránku věci. Víme, že je hodně dominantní, ale prostě nevíme, co s tím máme dělat, jak to přesměrovat. Pes jako Boomer, pes s vysokou hladinou energie, není typ psa, který by měl žít ve městě nebo s rodinou. To je typ psa, který musí mít odpočinek po vybití. Lovecký pes, farmářský pes. Tenhle pes by byl v takových situacích šťastný a lidé by nebyli frustrovaní jeho přítomností. Máme ho rádi, necháme si ho už navždy, tak se potřebujeme naučit, jak s ním žít. Nechtějí se ho zbavit, takže aby byl Boomer šťastný a oni také musí své chování vůči Boomerovi změnit. Ale když na vás štěká a nepřestává, co dělat?
Caesar vždycky doporučuje dát vodítko vysoko na krk, abyste ho mohli ovládat. Hej, nech toho, dost už. Měl by mít neustále stahovací obojek? Ano, jakýkoliv prostředek, který vám umožní ho ovládnout, abyste se z něj nezbláznili. Je to kombinace mnoha věcí, ale nejdůležitější je to, že mu musíte předávat klidnou a asertivní energii, protože to je jediný způsob, jak vás bude vnímat jako vůdce smečky. Bere si dobře. To je neobvyklé. On neví, že se jmenuju Caesar Milan, neví, čím se živím, jenom ví, že v mém pachu je tahle energie. Já jsem pro něj pach. Zachytí ten pach a zachytí mou energii, ale má energie je klidná a asertivní. To se o mě dozvěděl. Takže občas jste dominantní, občas nejste. Musíte být 100% důslední. Ve vašem případě ona bude vždycky až po něm, protože psi jsou její děti. Je to tak? Můj pes není špatný, je hodný. Tohle je její problém, můj pes versus její pes. To vidím, ale to je věc, kterou musíte srovnat, chápete? Je těžké se s tím psem zblížit. Musí mluvit, musí komunikovat jako pár a dojít k závěru, který budou sdílet. Stejné city vůči těm psům. Ne, že jeden pes je lepší než ten druhý. To není fér, bez ohledu na to, jestli je ten pes doga, pudl, chihuahua nebo Chesapeake. Přijde a štěká, dokud neotevřeme ty dveře. Pak to obejde a štěká znovu. A chápejte, jak se můžete zblížit s takovým psem. Protože tam není soucítění, vzniká frustrace. Chcete psa, který by byl klidný a kterého můžete celý den mazlit. A co to? Co chce on? Musíte být féroví. Jděte na procházku, choďte s ním každý den, všude kolem vás jsou stezky. Přestali být důslední v tom, co boomer skutečně potřebuje. To je výzva. To olizování je posedlost. Je vzrušený, chce míček. Musíte poznat symptomy. To je symptom. To je symptom. Začíná se rozehřívat. To je symptom, vidíte? A před štěknutím musím jít hned k němu. Ne, že budu 6krát ječet. Potřebuje to slyšet, když je jeho mysl v klidu a submisivní. Má přirozené instinkty hlídacího psa. Když slyší dveře, začne štěkat. Vidíte? To je ono. Za normálních okolností by už šílel. Normálně by to bylo non-stop. 15, 20, 30 sekund. Teď to uděláme bez vodítka, jako ve skutečnosti. To je ono. To se ještě nikdy nestalo. Tiše? Ne. Původně jsem si myslel, že neexistuje způsob, jak by s ním mohl někdo něco udělat. Teď už nejsem tak skeptický. Během necelé hodiny jsem u něj viděl dramatickou změnu. Může mít ten stahovací obojek, nebo se ho dotknete z boku, ale musíte to udělat včas. Pokud se příliš rozruší, tak to nevzdávejte. Popadnete ten řetízek až tady a zatáhnete nebo cuknete a on zpomalí. A jakmile zpomalí, tak to pustíte. Dobře. Vidíte to? Dobře. Teď nemůže štěkat. Ať zaklepe na dveře. Jo, jiný zvuk. Na ten zvuk je zvyklý. Takže nakonec se naučí být v klidu. Myslel jsem si, že si s námi popovídáte a frustrovaný odejdete. Jsem rád, že jsem neodešel. Je to tak. Zůstane Boomerův život jako jeden velký cirkus? To je teď na Jodym a na Christy. Doufám, že pochopili pravdu našeho rozhovoru a že teď budou důkladně dělat to, co mají. Před rokem a půl si Ronette Tomlinsonová v útulku mezi psy určenými k utracení všimla Joshe, 9měsíčního křížence maltézáčka a pudla. Okamžitě se jí zalíbil. Byl v kotci se 3 obrovskými psy a na kotci byl nápis Pozor, zlí psi. Prosím, Joshi. Bylo mi ho hrozně líto a také mi řekli, že ho příští den utratí, pokud si ho někdo neadoptuje.
Řekli, můžete tam do toho kotce jít sama na vlastní riziko a vyndat si ho. Tak jsem to udělala. Pojď sem, běž si proto. Hodný kluk, no, přines mi to. No tak pojď, Joshi, pojď. Hodný. Běž proto, no. Tak poběž sem, hodný kluk. No, běž proto. Dones to paničce, pojď, Joshi. Ronette svého problémového psa miluje, ale v jeho fanklubu je jediným členem. Ode dne, kdy Joshe přinesla domů, viděla její dcera Tricia jen jeho temnější stránku. Nemohla jsem se na něj celé týdny podívat. Nedůvěřuju mu, co se týče lidí a malých dětí. Hlavně malých dětí. Dobré ráno, Joshi. Ahoj, zlato. Okamžitě jsem si všimla, že má Josh problémy. U psího kadeřníka to bylo tak zlé, že mi řekli, že už jim ho tam nemám vodit. Dobře, tak pojď sem. Nekousej. Ronette je s rozumem v koncích a volá specialistovi na chování psů Caesaru Milanovi. Ahoj. Zdravím, přišel jsem na tu konzultaci. Představovala jsem si maličkého pejska na klín, kterého bych s sebou brala všude, aby byl hezoučký, čistý a učesaný. To byl můj sen. Jak vám můžu pomoct? Na každého štěká a na všechno a taky kouše. Nenechá mě, abych ho učesala, abych ho vykartáčovala. Nesnese psího kadeřníka ani koupání, nic. Vrčí na každého, i na lidi, které zná. Třeba na moji dceru, kterou vidí každý den. Prostě na ní vrčí. Hlavně, když ho držím a ona přijde a chce ho pohladit. Kousnul moji kamarádku. Jak se to stalo? Kamarádka říká, to je ale roztomilý malý pejsek. Dala ruku dolů a on je pořádně kousnul. Bylo mi z toho na nic. A vy jste u toho byla? Ano. Jaká byla vaše reakce? Hned utekl. Okamžitě? A když utekl, co jste udělala? Bála jsem se spíš o kamarádku, takže jsem si ho vlastně ani nevšímala. Nenásledovala jste ho? Ne. To je v podstatě ten problém. Řekněte mi, jak jste k němu přišla? Narazila jsem na něj v útulku. Aha, jaká byla reakce rodiny? Byli šokovaní. Čekali psa? Vlastně ne, bylo to překvapení. Překvapení. Jo. Zrovna jsem musela nechat utratit svého psa. Bylo to stejný víkend. A já ho nechtěla. Nebyla připravená. Není můj. Co si o něm myslíte teď? Zvykla jsem si. Je to její pes. Zvykl si i můj manžel. Josh s námi spí v posteli. Někdy, když přijde manžel, vrčí i na něj, i když s námi spává od chvíle, co jsem ho přinesla. Ale podle něj vy jste jeho družka. Ano, chápu. Což rozhodně není normální. No jo. Je to souboj mezi dvěma kluky. Pochopitelně v jeho mysli je to jeho království a vy jste součástí toho království. Vy ho prostě následujete. Chápu. Takže tohle musíme změnit. Abyste toho dosáhla, všichni pro něj musí být vůdci smečky. I když jiný člen rodiny říká, že to není jeho pes. Všichni musí být součástí jeho života jako vůdce smečky nebo jako autorita. Protože pokud si budete chtít pozvat přátele a nebudete hrát tuhle roli, nestanovíte žádná pravidla, hranice, omezení, tak to nebude přátelský pes. Bude to stejný pes, jako byl dosud. To znamená nevyrovnaný, malý pejsek. Tak trochu neurotický a agresivní. Takže z této strany chybí důvěra. Tahle část rodiny mu nedůvěřuje a tahle část nemá respekt. Takže zkombinujeme obojí a budeme mít perfektního majitele psa. To by bylo skvělé. A teď ještě jedna věc. Jaké aktivity s ním děláte?
Chodím s ním na procházky, ráda ho chovám, moc rád mi sedí na klíně. Takže většina aktivit, které s ním děláte, jsou založeny na náklonnosti. Protože on má problémy, tak mu nepomůžete, aby se těch problémů zbavil. Protože tou náklonností to u něj podporujete. Nechci vám říkat, abyste už nebyla milující panička. Chci říct, že musíte sdílet i psychologickou část. Musíte být vůdce. Chápu. Být dominantní neznamená, že budete zlá, jen si zajistíte, aby se řídil pravidly, hranicemi a omezeními. Co byste chtěli, abych viděl? Česání, dobře? Než dojde k souboji při česání, Caesar vezme Joshe na procházku. Považuje to za zásadní rituál pro navázání vztahu mezi člověkem a psem. Josh je velmi nervózní pes. Velmi nejistý. Bohužel, když ho adoptovali, tak ho dosadili do dominantní pozice. Takže ta nejistota a strach kombinovaný s dominancí je důvod, proč útočí na lidi. Takhle nemusí útočit a kousat, až ho budu kartáčovat. Je to jen část toho, jak mu pomůžeme. Musí mě vnímat jako autoritativní postavu. Vzal jsem ho z jeho království a donutil ho, aby mě následoval. Měl přibližně 5 záchvatů vzteku. Jo. A já jsem udělal následující, nebral jsem to vůbec na vědomí, jen jsem chtěl, aby mě následoval. V tom je krása toho, když jste vůdce smečky, protože všechno, co nesnášeli, se naučí mít rádi. Pochopitelně, protože nemají na vybranou. Takže se naučili, že může respektovat a důvěřovat tomu novému člověku. Prostě jsem mu vstoupil do života. Nemůžu tomu uvěřit. Mám vodítko za 25 centů. Nezáleží na tom, jak drahé to vodítko je. To nic. To k tomu patří. Když jsem si uvědomila, že Josh Caesara kousnul, byla jsem zděšená. Cítila jsem se hrozně. To je on. Je jako chřestýš, který na vás chce zaútočit. A taky to udělal, ale mě to nijak neodradí. Tiše, klid. Takže zaútočí víckrát a když zaútočí, uděláte následující. Chci si jenom utřít ruku, nechci ho umazat od krve. Nic to není, jenom škrábnutí. To je v pořádku, mamko. Chci vaši pozitivní energii. Chvilku si to podržte. Podívala se mi na prsty a zjistil jsem, že je to sestra. Přesně to teď potřebujeme. Když pracujeme s nejistými zvířaty, je to jediná energie, která jim pomůže, aby se vrátila zpátky do normálu. Když Caesar začal česat Joshe a když Josh takovým způsobem zareagoval, tak jsem si říkala, Bože, oni odjedou a Josh už takový zůstane navždy. Klid. Začínáme česat. Bude mít záchvaty, chce bojovat. Ne, nedělej to. Spousta malých psů má problém s kleštičkami a nůžkami, které před sebou vidí. Propadnou panice. A když spanikaří, začnou ječet, jako když je chcete zabít, nebo vám ukážou zuby. Ale pokud v téhle chvíli při tomhle chování couvnete, naučí se takhle lidi odrazovat. Už povoluje. Caesarovo držení nebolí, je pevné a asertivní. Svou ruku používá tak, že simuluje kousnutí dominantního psa. Pokračoval klidně a odvážně dál. Viděla jsem, že je to skutečně velký rozdíl. Chudinka, má toho plné oči. Klid. Teď vidíme, jaké máš krásné oči. Klid. Neškrtím ho, jenom ho držím. To je ono. Vidíte to? Jo, začíná se mu ulevovat, protože tohle všechno na sobě nosil.
Já jenom doufám, že to taky zvládnu. Může mi panička pomoct? Podržím ho a vy to dokončete. Stejným způsobem, jak se chovám při své profesi, tak se musím chovat k Joshovi. Musím vědět, že nejde o to, že bych ho neměla ráda, ale že mu ty věci dělám jen pro jeho vlastní dobro. Musím být silná a sebejistá. Další výbuch energie, to je typické. Tady musí přijít vaše energie zdravotní sestry. Jste trochu nervózní. Je to jako když někdo nechce, abyste mu dali injekci a musí přiběhnout několik sester. Jo, přesně tak. Ta energie už je teď mnohem lepší. Dobře, no to je skvělé. Všimněte si, že mění svůj přístup. Už ho tolik netisknu, to je všechno on. Teď už nám dovoluje, abychom to udělali. To je skvělé. Spousta malých psů ukazuje zuby a lidi jim hned ustoupí. Tím se lidi naučí ovládat. Všichni si myslí, že jakmile ukážou zuby, je to agresivita. Ale občas je to jenom nervózní reakce. Nikdy jsem si nemyslela, že ho budu stříhat. To bylo úžasné. Můžu ho teď pochovat nebo pochválit? Nemusíte ho vždycky chválit. Už když budete uvolněná, to je pochvala. Obdivovat jeho oči je pochvala. Váš úsměv je pochvala. Zvířata mají schopnost cítit, jak se cítíte uvnitř. Nemusíte mu říkat, Joshi, dneska jsem opravdu šťastná. Mamko, já to vím. Jim je to úplně jasné, oni vědí, co uvnitř cítíte. Vypadá spokojenější, určitě je mnohem šťastnější. Dostali jsme z něj spoustu toxické energie a on si uvědomil, že existují lidé, kteří se mu postaví. Myslím, že jsem ho dostala. Mám svého psa snů. České znění vyrobila společnost SDI Media.